Puřte pivo, já vás tady vítám u dalšího videa, které si pro vás připravili Martin. A v dnešním videu se podíváme na mapování překrásného světa ve hře The Long Dark. A po další době, světe div se, ale jdeme konečně mapovat, že se na to neskutečně těším. Ale budeme muset nejdřív nějaký maso hodit na zem, ať nás hned nevycítí první vleci, které tady jsou. Tato mapa je teď aktuálně jsem Pleasant Valley předělaná, takže absolutně nevím, co nás tady všechno může. Každopádně hodně jsem hrál na té předchozí verzi téhle mapy, takže bych měl mít aspoň obrazně přehled, co kde je. Tak, co všechno u sebe neseme? Proč tak voníme? Jasně, 3 kg flákoty. Kolik z toho potřebujeme? Nic. Tak, já to tady hodím na zem. V tom sněhu aspoň zůstane čerstvý. Jsme docela unavený, ale tak asi ničem vadit nebude. Pozbírám nějaký klacky, je pěkný počasí, tak třeba při nějaký náhodě bychom mohli dělat ohniště, když bychom potřebovali. Tak začneme mapováním tady toho kraje. Tady odsaď z téhle vejšky to bude nejlehčí, ale potom to bude čím dál horší. Nevím, jestli brát jedno maso s sebou, nebo si to nechat všechno tady a pak se vrátit večer. To je asi rozumnější, až budeme potřebovat nějaký kalorie. Každopádně krom těch 3 kg masa nic jiného nemáme pořádně. Ne, nemáme. Maximálně čajíčky. To bude docela sranda. Tak, už tady si všímám, že se mi zdá, že to tady je nějaký větší. Možný, že se mi to zdá. Tak zajedeme tady co nejvíc do kraje, ať toho prozkoumám co nejvíc. Bychom někde měli nechat uhlíky. Neseme jich strašně moc. Že nás to zbytečně zatěžuje. Vůbec něco tady potkáme z začátku. Já doufám, že nic agresivního. Třeba nějaká máma medvědice, to by nám scházelo. Tak pořád tady nic moc teda nevidím, ani žádný suroviny, nic. Tamhle se asi nedostaneme na ten kopec, ale zkusím to, na tu skálu. Teď by se dobře mapovalo. Možná by se tam dalo dostat. Vypadá to až moc podezřele, že by se to možná dalo. Wow. Skoro. Tak jo. Začali jsme nejlíp. Jak je na tom oblečení? No, není to tak hrozný. No, zkusil jsem to, dopadlo to přesně, jak jsem čekal. Takže z dnešního mapování si moc neužijeme. Budeme se muset za chvíli zase doklimbat zpátky. Vylečit si ty všechny zranění. Ale tak zkusit jsem to musel. Není nic horšího, než se omezovat. Přece jsem myslel, že to vyjde. Bohužel to nevyšlo. Ještě kousek, pak se doklimbeme zpátky a snad bude všechno v pořádku. Doufal jsem, že aspoň na ten tu skálu půjde vylízt, ale nevypadá to moc, že by to šlo. Je to šílená otrava takhle chodit, pajdat.
No. Nevím, jestli tady odsaď něco pořádně vůbec mapujeme. Ale jo, docela to jde. Před náma jsou někde houbičky. Bylo super asi vzít, než přijde vánice a budeme se muset vrátit. Tak bylo překrásný počasí, tak všechno šlo úplně do kyble. Tak o tomhle bohužel tahle hra je. No a ještě fouká vítr proti mně. Tak to je super, tak to z tohle 15 minutového videa půjdeme 10 minut zpátky. Přesně jak jsem si to přál. No jo. Teď už jenom schází vlk. Mě trošku popohnal. Máme pušku. Jo, my si ani nemůžeme vzít do ruky. No tak to je úplně super. To je super. Běžet taky nemůžeme, jasně, což jsme to všechno vymkli. V obě ruce, v obě nohy, jo, no, super, takže všechno, co šlo. Jo. Jediný co, tak mě zatím těší, je, že aspoň ta teplota zatím neklesá. Čekal bych, že by to mohlo, ale aspoň něco se zatím daří. Budu se příště dát pozor, až budu dál od nějakého místa, kde bych si mohl odpočinout. Ale je tam cesta, takže blízko cesty by měly být nějaký domy. Že tam po cestě bylo jedno takové město a druhá strana vede do slepé uličky a na to se všechno podíváme. Mě trošku štve, že nás to vždycky hodí tam na začátek. Když otevřu mapu, tak nás to hodí do té tmy. Protože tady už docela jako progresujeme. No to bude na dlouho. A co se dá dělat? Máme nějakou aspoň čistou vodu? Ne, máme fakt jenom čaje, no tak to jsem měl rozdělat oheň, dokud to šlo. Tak si nějaký čaj dáme, no. Tak jo, aspoň trošku vody. Aspoň trošku kalorií. Ale budeme muset... to jsem přesně nechtěl, teď jsem se chtěl napít. Pěknul jsem si myš. Ach jo. Super. Tak, únava už začíná být větší problém. Ale už vidím aspoň lampu. Už to začínám chytat mořskou nemoc toho, jak se to kejve. Jak na zatracený lodi. S kaloriemi problém nemáme, no. Maso nám na chvíli vydrží. Budeme furt takhle jenom pajdat. Každopádně ráno budeme mít hlad jak vlci. Tady nemáme moc kam si dát, ale ty uhlíky. Budeme muset až někde ve městě. Tak, začít se spaním. No my stejně nebudeme moc číst knížku a nic z toho. Počkat, my používáme ten lepší spacák. Ale já chci potřebovat ten starý. Začneme s 6 hodinama spánku, pak budeme muset promrhat trošku času, protože jsme šli spát strašně brzo a strašně málo unavený. A nedalo se nic jiného dělat, no. Jak se teď vyřešilo 150 problémů. To je úplně super. Tak dáme si nějaký čaj zase. A zítra už musíme rozdělat ten oheň, jinak to bude bída. Tak jo, kolik máme vody? Já si myslím, že teď bychom mohli dospat. Já myslím, že 6 hodin bude úplně bohatě stačit. Budeme se nějaký čas vyplácat.
oporu máme zase vyřešenou na chvíli. Spát už nemůžeme, tak já pásnu 3 hodiny času a pak se ještě vyspím, kolik to půjde. Tak, naštěstí je možnost to cancelnout, protože docela rychle se zvedalo sluníčko. Chci hned za Úsvitu vyrazit, teď to stihnem co nejvíc. Tak, jsme plně odpočatý. Teď stačí najít, kde je brána. A tady leave mine. Je celkem nehezký počasí, ale tak co se dá dělat. Ráno vždycky bývá brutální zima. To už začíná, je tady v místě, kde bydlím. No, tak další čaj. Už nám začínají docházet ty čaje, které jsme si navařili z ty břízy a to, že jsme ji pozbírali fakt kotel. Tak, dáme si tady vlčí maso. A můžeme pomalinku vyrazit. Nevím, jestli nám bude mapovat v takových podmínkách. Teplota nám jde docela brutálně dolů. Tak trošku popoběhneme, ať něco stihneme. A může být taková zima, když máme docela pěkné oblečení. -17, no jo. To je docela masakr. Každopádně nechci sedět na zadku a dál plácat čas. Rád bych ten čas využil co nejefektivnější. Přece jenom tyhle prozkumávací díly bych radši dělal kratší než další. Tady by někde měla být jeskyně, ale absolutně netuším kde. Nebo nějaký auto, kde bychom se mohli ohřát. Budeme to muset najít. Tak, teplota na chleba na půlce. To je docela brutální. Když tak rozděláme oheň, kdybych se potřeboval narychlo ohřát, ale už k tomu nedojde. Jaký klacky máme? Tak. Škoda jen ty sirky, no. Moc sluníčka teď nerozděláme, protože to má jak zadnici, takže tohle místo vypadá jako optimální na mapování. Tak se tady koukneme do okolí. Moc jsme toho nového neuviděli, kolik je, -19, ještě větší kosa, než bylo předtím. No tak to je úplně super. Aby jsme co nejrychlejší najít nějakou tu jeskyni, nebo budeme mít zatraceně velký problém. Pořád nic. Ale pohybujeme se směrem, kde by mělo být to auto a ta jeskyně, takže já doufám, že štěstí neopustí. To je takový bludiště, hloupý. Už jen -8, brzo by se mohlo zase oteplovat, to by bylo úplně super. Když jsme zákrytu. Hypotermia. To není moc dobrý. A tamhle je ta jeskyně, kterou znám. Tak to je super. Tam se ohřejem. Ještě tady jsou nějaký houby, ale ty máme po cestě zpátky, protože jak jsme promrzlí, tak bychom akorát promrzli ještě víc. A já doufám, že tady není nějaký medvídek. A hele, ale je tady sušenka. Tak, vyspíme se na hodinku. Se odpočineme po tom všem běhání a zároveň se trošku ohřejeme. Tak, hypotermie je vyřešená. Na chvíli. A ještě narychlo vyběhnu ven a kouknu si, kam vede tamhle ten strom, jestli se tam dá vyšplhat. Tady přelezu tady ten horizont, něco prozkoumáme a ukončím tady to video. To není moc dlouhý. Nakonec se mi zdá, že tato mapa je ještě o něco větší, než byla předtím. Předtím byla zatraceně velká.
Si vůbec nedokážu představit, jak dlouho nám bude trvat, než to zmapuju pořádně. Wow. Tak docela riskuju, ale tak z toho by to nebylo ono, tato série. Musíme se přece dostat někde, kde můžeme pořádně mapovat. No, budu doufat, že se pak dostaneme nahoru. Tak teplota nám už zase začala klesat jak blázen rychle. Není vůbec dobře. Já prostě mám ještě něco nahoře. Tady zůstaly nějaký kousky černý. Dobrý. Tamhle ta nudle, to je ta skala před náma, že jo? Vypadá to tak. Tam se asi nedostaneme. Tak už zase máme problém s tím, že nám je zima. My jsme měli se běhnout dolů. Našli jsme nějaký suroviny nebo něco? Nenašli, jenom tam je ta cesta. Ta cesta nám pomáhá s orientací, nebo aspoň mě. Co sluníčko není dostatečně pěkně na to, aby jsme rozdělili oheň za pomocí lupy. Bylo super, ale nevím, jestli mi to vyjde. Bude vylízt nahoru po tomhle stromě. Vypadá, že ne. A tudy by to mohlo jít. No, bomba. Tudy to jde. Ale nic moc zajímavého tu nevidím. Můžeme tu zmapovat. To jo. Jestli to objeví něco nového, to nevím. Spíš ne. A to ohniště vyzkoušíme. Ne, nejde to. Tak na to prdíme, ještě nemáme nějakou extra nouzi. Potřebujeme se ještě ohřát. A to sedí do našeho plánu. Já si myslím, že jsme zase použili ten lepší spacák, tak já dám na zem ten horší. Tak, máme ještě nějaký čaje, Už moc ne, ale ještě by to na chvíli mohlo vystačit. Tak, já se prospím, tak na 2 hodiny. Citově -3 a to nám bude zima jak blázen. To musíme zalíst asi hlouběji do jeskyně. No jo, tady už je to lepší. Ještě mi, že to vždycky vybírá ten lepší spacák. Já chci ten horší, tak. Na hodinku si střímnem. Tak, teď se to uložilo. Tak já bych to tady ukončil, ale tyhle díly nejsou dlouhý. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, rozhodně lajkujte, komentujte, odbírejte, pište vaše názory a čau.